Krásný dobrý večer, na televizi Barrandov právě začínají naše zprávy. Vítám vás u nich. V Karlově na Bruntálsku se sližařem o víkendu utrhla čtyřmístná sedačková lanovka. Muž spadl z výšky 3 metrů. Na pomoc mu i hned přiběhli nejen svědci pádu, ale i horská služba. Do nemocnice ho pak musel transportovat vrtulník. Zranění by neměla být vážná. I tak ale lyžař zůstává v nemocnici na pozorování. Proč k utržení sedačky došlo, teď zjišťují kriminalisté. Zřejmě se jednalo o technickou závadu. Hrůzný nález objevili obyvatelé v Pražské ulici v Mladé Boleslavi. U potoka poblíž benzínové čerpací stanice ležela oblečená lidská kostra. Přivolaný koroner nedokázal vůbec zjistit, jestli šlo o muže či ženu, natož jakým způsobem osoba zemřela. To vše by měla prozradit až soudní nařízená pitva. Hasiči řeší velký problém, chybí jim řidiči. V Praze by mohlo dokonce dojít k ohrožení akceschopnosti. Důvodem, proč se lidé do této pozice nehrnou, jsou peníze. Přitom právě řidič je u výjezdové jednotky jeden z nejdůležitějších. Na něm záleží včasný dojezd případu a má i velkou zodpovědnost. Nejen za své kolegy ve voze, ale i za ostatní účastníky silničního provozu. Podle mluvčí hasičů Nikol Zaoralové chybí v Česku téměř 100 řidičů z celkového počtu 165. Hasičský sbor i tak doufá, že se je podaří nabrat. Problémy s nebezpečným masem z Polska pokračují. Do Čech bylo dovezeno přes 1100 kg hovězího masa, které může být také nakažené salmonelou. Veterináři po něm v současné době pátrají. Informoval o tom ředitel státní veterinární správy Zbyněk Semerát. Munici z druhé světové války objevil na dně vypuštěného rybníka v Trhanově na Domažlicku 25-letý hledač pokladů. Policisté okolí uzavřeli a povolali pyrotechnika. Ten po prohlídce předmětů sdělil, že se jedná o odpalovací trubici k Panzerfaustu s výmetnou náplní a jeden náboj do protiletadlového kanónu. Předměty odvezl k likvidaci. Nikomu se naštěstí nic nestalo. V Anglii přišli s unikátním zákazem. Rodiče už nesmí vozit děti do školy. Znečišťují tím totiž ovzduší a na to doplácí právě děti. Ty kvůli tomu často trpí astmatem. 9letá Ella dokonce tomuto onemocnění podlehla. Kdo z rodičů zákaz poruší a dítě až před školu přiveze, dostane pokutu, která činí v přepočtu 1500 korun. Zákaz vozit děti autem do školy je zatím v pilotní fázi. Zapojit se do něj má kolem tisícovky škol z celé země. Na některých místech dokonce fungují žákovské hlídky, které neukázněným řidičům lepí na vozidlo improvizované pokutové lístky. Podobný zákaz by v Česku uvítala i nezisková organizace Pražské matky. Ty stojí za kampaní pěšky do škol. 50 let uplynulo v pondělí od upálení 18-letého studenta Jana Zajíce. Pochodně číslo 2. Stejně jako Jan Palach se rozhodl sebe upálit na protest proti pasivitě lidí a začátku normalizace po okupaci Československa v srpnu 68. Cenu americké filmové akademie Oscar pro nejlepší film loňského roku získala Zelená kniha režiséra Petra Farrellyho. Celkem snímek získal 3 zlaté sošky. Kromě nejlepšího filmu také za původní scénář a pro nejlepšího herce ve vedlejší roli. Nejvíce ocenění si z letošního 91. ročníku udílení Oscarů odnesl film o britské kapele Queen a jejím zpěvákovi Freddie Mercurym Bohemian Rhapsody, který pozbíral 4 zlaté sošky. Po 3 cenách, kromě Zelené knihy, dostal snímek také Roma a akční sci-fi Black Panther. Škodu několik desítek milionů korun způsobil v noci na pondělí požár skladovací haly v Pražské Michli. Na místě zasahovala více než 100 hasičů a byl vyhlášen 3. ze 4 stupňů požárního poplachu. V jednopodlažní hale byl skladován různorodý materiál. Hasiči museli také vytlačit ven několik dodávek. Oheň se jim podařilo dostat pod kontrolu až po 2 hodinách. Dohašovali ho ale až do rána. Příčina se zjišťuje. Dramatické okamžiky se odehrály během fotbalového utkání na Pražské Spartě. Přímo během zápasu tam skolaboval 72-letý fanoušek. Svědci a následně i záchranáři ho museli několik minut resuscitovat. To se podařilo a sanitka pak muže převezla do nemocnice s podezřením na infarkt. Další případ se odehrál na Blanensku, kde skolaboval mladý fotbalista. Svědci nezletilému chlapci masírovali srdce až do příjezdu záchranářů. Ti ho pak transportovali do nemocnice. A to je pro dnešní večer ze zpráv vše. Díky za pozornost a těším se opět na viděnou.